Vážené dámy, vážení pánové, přátelé, jak vidíte, tak jsem v pořádku. Já vám chci moc poděkovat za podporu, mohli jste si všimnout, že teďka jsem byl v nemocnici, neplánoval jsem ven úplně pouštět nějaká videa z nemocnice, normálně to nedělám. No a v tomhle videu bych vám chtěl vysvětlit, abych vás uklidnil, co se vlastně děje. Jak můžete vidět, tak se cítím jako dobře. Odešel jsem z nemocnice, protože si nemyslím, jakože mohl jsem tam samozřejmě zůstat díl, ale já jsem ten typ člověka, který prostě nevydrží dlouho ležet, sedět, jo, a pokud mě jako nic vyloženě nebolí, tak nevidím důvod, proč bych tam prostě zabíral místo, necítím se tak, že by se o mě musel vyloženě někdo jako starat, takže jsem prostě doma, no a budu se snažit teďka tuhle sobotu nějak strávit třeba tím, že vám vysvětlím, abych vás uklidnil, co se vlastně děje. Začalo to tím, že jsem se ve 2 ráno zbudil z bolestí nohy. Jako kdyby ta noha prostě visela na vlásku, nemohl jsem s ní hýbat. Každý pohyb mi prostě přinášel bolest, i když jsem s ní nehýbal. Já bych to, tenhle celý proces bych přeskočil. Prostě jednoduše... Jako to není tak, že by se mi najednou něco stalo, jo. Já už jako delší dobu prostě docházím na rehabilitace, mám prostě roky svoje problémy. Jako nejde úplně o život, jo, nebo takhle, ale člověk to dokáže hodně ten život znepříjemnit. Já už jsem nějakou léčbou jako prošel, probíhala, ale teďka prostě jsem jako zjistil, že doteďka mě vlastně nic nebolelo. Objevili mi teďka novou diagnózu, říká se tomu radikulární syndrom. A to vlastně znamená, že mám zúžený jako kanálky míšní vlastně v páteři, nebo meziobratlové jako kanálky. Na základě toho mám to na bederní páteři, na krční páteři. Já jsem si právě myslel, že ta noha, že to je prostě kloub, jakože mám prostě nějaký vykloubený nebo něco prostě s tou nohou, takovou bolest jsem nezažil. Nakonec mi vyvedli somilu. A řekli mi, že je to na základě toho, že mám prostě zúžené ty míšní kanálky, ten radikulární syndrom, a to mi způsobuje prostě, protože tam mám prostě kloubní úbytek a mám prostě narušené ty ploténky, tak to mi způsobuje prostě tu bolest, že to nebolí jako ta noha, ale je to prostě od páteře. Já samozřejmě s tou páteří mám problém, mám osteofity, sklerotizaci, skoliózu, takový ty běžný věci, jo. Špatně se mi ukládá prostě vápník, ukládá se mi tam, kde by neměl, ubývá mi kloubní jako ta hmota, no a místo toho mi rostou kosti, jako kostní výrůstky právě na koncích, jako které mají být na těch kloubech, takže ne, že bych jako úplně srůstal, ale je to nepříjemný, cítím se, že to musím nějakým způsobem obrušovat a prostě znepříjemňuje mi to pohyb, nesmím zvedat těžký břemena, nesmím mít námahu, teď samozřejmě jsem v klidovém režimu, nesmím jako moc chodit, mám sice berle, ale ty jsem upřímně používal jako jenom ten jeden den, já už v nemocnici bez berlí a bez čeho jsem normálně jako se snažil chodit, jako, tak naučil jsem se, prostě jsem to rozejbal, samozřejmě tam jako ty videa, co jsem dával do příběhu, no tak já jsem neměl v plánu se takhle někde natáčet, ale jako to už jsem mohl začít, já nevím kdy, ale řekl jsem si, že to prostě nebudu dělat, ale jelikož prostě jsem 2 dny byl jako v těch bolestech a on člověk, jako kdo to zná, tak ví, že ta bolest jako člověka hrozně unaví a vyčerpá. Pak když jako člověk, já nevím, je na 3. jako infuzi, jo, s lékama proti bolesti, s opiáty a pak ještě jako večer, protože to musí dávat injekce jako s dalšími opiáty, jo, tak pak jako fakt už je takový hrozná prdel, že jako v nemocnici pomalu, jo. Tak jenom jako k tomu, stejně tak, pane bože, já už jako několik let docházím na rehabilitace, fyzioterapie, elektroléčby, plynové injekce, akupunktury, jo, fyzioterapie, já nevím, na čem všem jsem jako takhle byl, nebo jako dlouhodobě chodím, dřív se to léčilo prostě práškama, prášky mi smrvily játra, pak jsem byl tlustej, pak jsem měl depku, musel jsem zase brát antidepresiva, jo, tak prostě nekonečný příběh, pak se člověk může hýbat, pak se nemůže hýbat, jo, že chvíli pracuje, pak nepracuje a je z toho celý takový otrávený. Mám jako tady tu diagnózu, na druhou stranu aspoň vědějí, jakoby o čeho ten jako problém vzniká. Můžu se těšit na pěkné věci, protože samozřejmě ono to jde z té páteře do končetin. Dostal jsem manuál, jako kdybych
měl jít, já nevím, na operaci plotének jako do budoucna, jo, tak asi aby jsem jako už, já nevím, přemýšlel hlavně kvůli cvičení samozřejmě. Jo, no ale jako na druhou stranu, nejsem z toho úplně rád, ale dostal jsem prostě sadu, takový můj starter pack, jo. Tohle nejspíš budu muset už jako brát dlouhodobě, nejspíš furt, tohle jsou taky léky, ale jsou to spíš takový vitaminový, že to by nemělo být žádný drák. Já jsem se o tom ještě moc jako nezjišťoval, jenom jako minimum, nemám moc náladu to. Pak samozřejmě mám tady další sadu, to bych samozřejmě měl brát jenom jako na bolest. Jo, to se snažím, tady tam jsem to, tohle jsem ještě nerozdělal, protože to jsem právě bral, ježiš, hroznou dobu, ještě rok zpátky, na základě toho jsem právě stlousnul, ty vole, a myslel jsem, že chcípnu. Jo, takže to mám takovýhle starter pack, no a uvidíme, jako co bude dál, no. Je to takový blbý, jako že prostě moje tělo vlastně nechce pochopit, že mu je prostě 20, že jo, nebo kolik si myslíte, že mi je, a prostě občas se chová jako 65 letý, což jako je úplně debilní. Já samozřejmě se snažím jako i přírodní léčbu nějakým způsobem upravovat stravu, ale pořád jsem jakoby úplně nezjistil, jako co je dobrý, co není dobrý. No a bude to takový celý zajímavý. A zároveň bych se chtěl dopředu jako zmínit, protože jako jsem v té léčbě a je dost možný, že mě někdy něco bude bolet, takže budu muset takhle užívat. Jakoby dal prášky, no, tak kdybych náhodou netočil videa, tak je to možná z důvodu, že jsem jakoby omámen v nějakém stavu, ve kterém se úplně nechci prezentovat. Jo, třeba jako v té nemocnici, protože, ježišmarja, já jsem nabodaný na Matrix, já mám fialový zadek. Jo, na druhou stranu, jako byla to zajímavá a cenná a vzácná zkušenost, protože jako jsem byl na pokoji, představte si, s velitelem, no s maršálem. Zajímavá zkušenost, fakt jsem se nemohl prostě tam přijít v lepší čas. No nevím, teďka půjdu se flákat na zahradu, chodím normálně bez holí, jo, už normálně sejdu schody bez holí, mám jenom pro případ. Já samozřejmě nechodím jako úplně, že bych se vydal někam na procházku, jo, ale teďka se tak nějak prostě budu zotavovat na zahradě, budu vyřezávat dýně, budu se snažit doplňovat věci na internet, který jsem nestihl. A třeba odepisovat i lidem, kterým jsem teďka prostě nestíhal odepsat. No a snažit se dělat něco, co budu moct. Tak to je jenom takové vysvětlení, jako co se teďka dělo. Že jako nemusíte mít žádnou obavu. Já jsem docela zvyklý a ještě jednou děkuju, jako, že někdo měl vůbec starost.